Nazdar, witaj, hovno, chytaj, čene. Zdraví vás. Ukuřeny. Santa Claus. Tak vás zdravím ještě jednou, moje kurvičky. Asi se divíte, proč dneska jsem nespustil Cyberpunk? Bohužel to nerád říkám, ale zatím mi Cyberpunk nedorazil. Aspoň vím, že vlastně na tu firmu, přes kterou jsem si tu hru objednal, není spolek. No ale co už, čede. Počkám si, radši nebudu rušit objednávku, protože kdybych zrušil, tak bych jsme nezapli Cyberpunk o víkendu. No takže Cyberpunk jakoby vyzvednu a doufám, že do pátku to bude v zásilkovně. A v sobotu dopoledne si proto zajdu. Těším se jak svině. Už jsem myslel, že ho dneska zapnu, ale bohužel ta firma mě zklamala. Ale nebudu to rušit, tu objednávku, fakt ne. Protože to bychom se dočkali, kdybych to já měl potom spustit až další týden, to se mi nechce. Teď budu mít krásně volníčko, sobota, neděle, možná bude aj takový předvánoční streameček, uvidím. Protože vlastně možná se staví vousatý Ježíš s princeznou. Já vím, že už jsem vám to sliboval dvakrát a nakonec nikdo nepřišel nebo vůbec, nebo vousatý Ježíš nechtěl, aby se zapíral stream. To moje chyba není, to se ještě, ale z jedné části jo vlastně, ale tak jsem vám to slíbil. Takže mluvil jsem s vousatým Ježíšem, říká, že v sobotu má volno. Takže uvidím, buď v sobotu zapnu Cyberpunk, anebo až v neděli. Protože pokud ho přemluvím ke streamečku a zahráme Nikdy sem, nebo něco takového, tak nebude dobrý, kdybych zapínal v ten den Cyberpunk, protože nevím, jak potom v tom stavu budu. Jestli budu ožralý, nebudu v klidu. Dneska při Bírelu. Sami jste viděli včera, jak už jsem byl naplno na mrdu, že jsem nezvládal najít nějakou cipárnu a trvalo mi to dlouho. Nazdar. A dneska budeme pokračovat. Nemoc dlouhý stream nebude, to fakt ne. Chtěl jsem delší, ale prostě fanoušek mi jeden volal. A znáte to, člověk se zakecá. No, tak jdeme k té hře. No, kde jsme to minule skončili?
Čiže jdeme zpátky. Nahoru. Dneska jsem si dal z prdele tričko vánoční. Santu Kluse. A já jenom, počkejte, chci přijít na to. Já jsem měl najít nějaký symbol, ale já se najdu hned v tom hned, uvidíte. Dejte mi strpeníčko. Jo. Tu je ten symbol, jasně. Počkej, ale mě by to mělo ukázat, já ten symbol tu vidím, ty vole, ale... Ale... Tu je jeden symbol, tu je druhý. A ještě by měl někde být třetí, ale to... Počkej, ale to šlo minule... Jak to bylo s tím symbolem, ty vole? Já to vidím, ty vole, ale... Kurva... No, kurva, to nechci. Já ten symbol tu vidím, ty vole, ale... Tady jde o to, že mě to minule ukázalo přímo... Prostě, co chci. Kurva. Já jsem stoj úplně... Já jsem popravdě ztrácený a v těch hadankách. Já vím, že musím tenhle symbol třeba. Ale... Teď nevím, jak jsem to minule spustil. Že jsem měl potom takovou tu... přerovna... No počkejte, musíme najít to, musíme to najít, čede. Jako já se... Chci orientovat hned. Počkat, tu něco je, nějaká mrtvola. Napadrť. Mrtvola napadrť. Ale, já vím tam ty symboly, ale... Ale... Kurva. Musíme to pohledat, bo... Já si myslím, že zpátky se ani nemusím vracet, jako... Já nevím, proč se vracím, jak píča, vole. Kurva, ty hadanky mě tak serou. Ale já to nevzdám. Už vím, proč jsem se, kurva, i když jsem byl včera ožralý, že jsem se jakoby... zasek. Jsou tři symboly. Jeden symbol je tu, další je tu, a poslední je tam vzadu. A mě to nepustí dál. Oh.
Jo, tu je něco! Že já jsem si to nevšiml až teď. Po piči. Po piči, čede? Že já jsem si to nevšiml. Jsem normálně slepej. Čede. Jo, a my se dostaneme k tým symbolům? Blíž. Asi. Přesně. Jo! Ho, ho! Už to vidím. Už to vidím jasně, ty vole. Proto mi to nešlo. U první brány bylo to, že ona byla jakby po nějakým kouzlem, nějaké... Jak se to jmenuje? Jakby měla tam nějaké pole. A já jsem do toho narazil nějakým způsobem a potom se to... A teď máme jinak. Aha, takže to bude u každého jinak. OK, takže teď to musíme poskládat. Tak. Počkej, tak. Focus, no. No vy... Kurva, ale co mám stisknout? No vidím to focus, ty vole. Počkat. Focus, já vím. Já ti teď fouknu, vole, pičo. Focus. Mé nervy, ty vole. Jo, tak, my to musíme nějak poskladat, ale... Ale jinak to nejde mačknout. My to musíme prostě... Focus, no. My se musíme nějak divně, kurva, to. Mě to jebne. Aha. Už vím. OK. Teď už to je jasné. Už jsem na to přišel. Další symboly. To jsou další symboly a my musíme se dostat na vrch, jo. Jo, zase na vrch nějakým způsobem a máme se dostat na vrch, jo. A jak se tam dostat, to uvidíme. Protože skladačka je tam k tým dveřím. A my se musíme dostat nějak na vrch. Čekat.
Jak se ta, jak tam vylez nahoru? Jak se tam navrch dostat? My to zjistíme. Tam jde o to, že tam jsou tam jsou dveře, no. My na to přijdeme. Oj, co to tu máme? To je zavřený. Zapeklité. Že by přes tyhle ty? Přes tu kládu asi ne. Ta hra mi nedává nic zadarmo. Ani vylézt, ani slézt. Fakt jako... Říkám, ta hra nedává nic zadarmo. Tu je symbol, který od... Myslím... Co tu syčíš, ty píčo? Já bych se měl dostat tam na vrch, já to vím. A ty zvuky, kurva. Je psychárna. To je naopak úplně.
Ty vole. Dívejte se, a jak já jdu odsud pryč, tak už ten symbol tu není. Já to musím odsud. A nejde tam nějak vylez nahoru? Já furt na tom dout mám. Protože ten je úplně naopak, ten je na vrchu a to by mělo tam ten spodek. My jsme měli být úplně na tým... Piče, já jsem úplně z toho mimo, čo de fakt. Ajajaj. Hovno na druhou. Aha! Co to tady máme? To mi ukazuje tady. Takže já musím jít tady dolů, podle všeho. Ne, přes ten most. A? Koho tu nevidím? Zas toho hňupa. Zas mi zmizel. A kam on ukazuje? Tady. Aha, zav. Už to chápu. Ukazuje tady. Jo. Ale to není. How can she get out? Bait. It's him. Dark magic draws her closer. Raven's magic. It's not. Ale to není všechno. It's a trick. She's doing it on her own. He's not tricking her. It's magic. It's an illusion. Dobrá. Tu jsem ho viděl, ale
Počkej. Tu je ještě... Jo, přímo. Tu se to otevřelo. Musíme na to jít logicky, či ne? Tam jsou ty symboly, čím vlastně se dostaneme na druhou stranu, to je jasné. Ale co tím vyřešil jsem? Nic. Tady třeba jak vylezu, tak vidím prostě... tady je ruka, že ukazuje tam. Jdi přes to, jo. Tak ty jdeš přes to. A tam je ten symbol. No, uvidíme. Zkusíme se tam vrátit. A to jste nám nic nevyřešilo. My prostě potřebujeme, aby ten symbol byl prostě, jo, tu ukazuje... Nebo tu ještě někde nějaká zkratka, někde... Dívej se, on ukazuje, že máme jít tam. My jsme tam šli. Ale co to jako... pomohlo. My musíme ten symbol nařídit tak, aby se to otevřelo. Ty vole, to je psycho. Hledej ten.
všude kosti. Ale to nic neřeší tím, že my potřebujeme ten obraz. No, spojit to dohromady, tak. Ty znak. Tady to vidím jasně, normálně vylezli nahoru a všechno. Ty vole, já jsem z toho nebej! Kurva! Aha! Ty pičo! Ty pičo, ta hra mě totálně vždycky vyvede z míry, že já nevidím to, co bych měl. A potom tu zbytečně zmatku několik minut. Je to prostě psycho tahle hra, no. Je to psycho i na mě. Mamučák! Mamučák tu je. Proč mi to nenapadlo? Vždycky kurva je nějaké východisko, než se vám otevře ta brána nebo něco takového. Proč se musíte hledat, lovit? Zajímavé. Pičo, já jsem piča. No, chtýpni zmrde. Kurva. Kurva. No, kurva. Už mě zabili, no. Počkej, jak to bylo? Já si musím
spomenul. Aha. Kurva! Vraň se! Se píča, vole! Co to bylo jako? Ty vole, to jsou souboje, pičo. Hej, dej, zmrdej, jen skurva dej. To je všechno? To je všechno? The Northmen say that Odin and his brothers killed Ymir, and that the world of men was formed from his corpse. They made his bones into stone, and his flesh into earth, and his blood into the salt sea. They set his skull to be the bowl of the sky, with his brains for clouds. Odin and his brothers caught the sparks flying from Muspel, and made them into stars. And to protect the new world from the giants, they used Ymir's great curving eyebrows as walls. Okay, dostali jsme informaci. Tyba, a ta hra mi fakt dá zabrat, no. Čekal jsem, že to nebude tak těžký, kurva. Ale hod, si to umyslnou pohrat a i s mojí myslí. No nic, jdeme dál. Do you know what it's like to leave everything behind? To si... Loved ones, like... to head deep into the wilds, perhaps never to return. Senua does. Because when darkness speaks, it changes everything. Turning home into a foreign land and loved ones into strangers.
exile makes sense when you realize that you were never really home in the first place. No. Zase si to se mnou chce pohrát a hra. Abych přemýšlel. I tak, tam je nějaký znak. A z toho musíme potkat tady ty všechny cipárny? What the fuck? Nebo si to fakt se mnou... Zas ten stejný symbol, ale trochu jinak postavený. To si prostě se mnou chce hrát. Oj. Jo, tak. To si se mnou chce fakt tak hrát, jo? Zas musíme jít tam k tomu hňupovi. Je to přeskočit? Ne. Tady. She thought she could beat her own dog. Did she beat her dog? No. It nearly killed her, but she tried. Druth helped her. Navrch, co bychom měli jít, ne? Kurva. She can't beat her own darkness. She wanted to marry Dillian. A myslím, že tady půjdeme normálně bez kurva. She thought she'd bring the darkness to him too. She nearly died. She thought the curse made her tainted. Druth helped her. Ta hra si fakt se mnou hraje. Tu musíme jít. Pořád jsme z toho v prdeli. Aha. Máme zkrátku. A tu jinudy už asi nemůžeme jít. Ne, musíme jít tu zmi. Proto jsme si to spustili dolů. Jo, lost, že jsem se ztratil, jo? Kurva, píča, už vidím to asi. Tady tu mi. Ne?
kurwa! On je nahnutý tu dní, kurva. Ty vole, ona si ta hra si tak pohrává. A dost. No jo, my se musíme dostat vlastně na tu druhou stranu, nějakým tím způsobem. Ale nic není zadarmo. Jo, aha, ukazuje, běž tam. A já nemám spuštěno tamto, no jo, tamto není spuštěn, tak se tam nedostanu na druhou stranu. My musíme jít tak. Dobré. Ale, kde pak jsem se to dostal? Tak, jdeme nahoru. Tak. Aha. My se musíme dostat tam. OK, OK. Tak proč nás to tak chujově bede, ty vole? My musíme jít tudy, že? Nebo ne? Nebo jo? Tu! Ale. The Northmen say you must sacrifice in order to receive. They tell how the runes were revealed to Odin. Only in sacrifice. He hung himself from the world tree, and he stabbed himself with a spear, and he dedicated the sacrifice to himself. For 9 nights he hung on the tree without food or drink, and at last he saw the runes below him. He gave a cry and gathered them in his mind and learnt them. Then he fell from the tree. OK. To je všechno? Jo. Bohužel tu nic jiného není. Tady nás to pustilo. Ne. Ale to není všechno. Dokud s tím. Když nás to pustilo tady.
Tak pořád. Kurva. Zase to byl nějaký chyták v tom. To je jasné. Vidíš, já se musím dostat tady k té bráně. Asi. Podle všeho. No. Ale... To si ta hra si mi... se věděla piču, fakt. No to vím, už jsem to slyšel, stačilo mi to do piči. Drž hubu. Bude to fakt, dneska to je fakt siško. Já prostě jak tu hru hraju, tak jsem úplně mimo. Tak se zvědavě, kdy na to už přijdeme, kdy už to bude. Bo už mi fakt z té hry haraší. Tak začíná mi z té hry harašit. A tu jsme byli. Tu jsem se sledoval. Kurva! Proč si tahle hra se mnou hraje? Proč? Je jasné, že tady tu my se nedostaneme. Tu jdeme zpátky. Tu jdeme k té bráně. What? Viděli jste to? Kurva, vidíte to? Najednou už to tu není. To si děláš píču!
Ta hra si se mě dělá blázna normálně. Bez srandy. Tak. Tu to projdeme. Ještě před chvíličkou tu bylo... Normálně to bylo. Normálně ta hra si dělá se mě blázna. Dobré, tak budeme nasledovat ty sošky, schválně. Soška tam. Soška tu. Teda ukazuje takhle. Soška tu. Když tu vylezeme. Dejte mi strpení. Ty vole. Přemýšlím, čo jde. A kdo píše, podívám se. Dost zakeřná hra, no to je, no. Hodně zakeřná. Bez srandy. Hraje si fakt hodně zmyslí, no. Bez zesporu. Normálně přemýšlím, no. Co a jak.
Potom se slezu to. Přejdu to tu dolů. A vidíte jasně, že tu je klada. Kde máme potom jít? A to je celý. A to je celý, čede. Mě z toho jebne, ty vole. Vidíš tam to? Ňupa. Tak se jdu dolů. Jsme na druhé straně. Spustím si dolů. Otevřeno, je tu otevřeno! Konečně jsme tu dali most, kurva! Můžeme potom projít někde, že, do píči. A jenom vylezeme nahoru. The Ravens. The Ravens. They're gone. The Ravens have gone. No. Half of them have gone. They've gone. Some are still there. But where? Some are still there. No, Ravens helping. He's not helping. It's true. Be quiet. Can't think. Out in the wild. In the corridors. Where have they gone? She no longer felt fit for this world. She almost gave in to the darkness. She remembered Dillian's words. She remembered her promise. She resolved to fight on and kill that which had become a part of her. Hmm.
Hurá! There is no such thing as victory when it comes to the darkness. It's like it doesn't want to kill her. Yet, you'll know what her biding is. To trvalo, než jsme na to přišli. Only when she is at her weakest will it strike to kill. Už jsem si chtěl pustit hůjbu na nervy, protože kurva. Při hudbě mi to líp myslí. A tu bude souboj, stopro. Co zase ty skladačky stupiní? A já vím, že to není všechno. Tak. Dívám se. Speak to me, Drew. Tell me a story. Senua, listen. I will tell you the tale of a man called Findan. The Northmen captured Findan's sister, and his father sent him to pay for her release. Uh-huh. They took his gold, put him in chains, and held him for a day and a night without food or water. Then they released him. I don't know why. Upon his return, his father's enemies in Erin set fire to his home. His father burnt to death, and his brother was killed. Kurwa! But he escaped. His father's enemies offered redress for his loss and invited him to a feast that was at a hall near the sea. But when he went there, they betrayed him to the Northmen, who enslaved him and took him to hell. 6 years later, his slave masters landed on the shores of Orkney, burning all before them. And into that fire, Findan made his escape. What was Findan? Burnt away that day. But from the flames, a new man stepped forward, and Druth was born. Druth, the man that I am now. And though Findan never set eyes on his dear sister again, I, Druth, have found you, Senua. I wish you could have seen my home before these dark times.
tu jiná cesta, ale kurva není. Jedině přes ty... přes to dřevo, kurva. To je jediná cesta, podle všeho. Tu nepřelezu nikde. Tu není žádný žebřík. Ukazuje mi to tam. Zase mi bude žebřík zlobit. No zlobím je zás, kurva. Já nevím, jestli to je kurva na schvál, nebo... To je tak trapné, kurva.
A. Vidíte to? Takhle se krásně mám přelézt tady. To je místnost. Kurva píče! Teď už to tu mám. Do prdele, ani už nemám nos. Já už ani nemůžu mluvit, kurva. Ta hra mě popravdě hodně sere. Aha, kládá. Okay. Po případě tak. Pokud to mám chápat. Ale my se potřebujeme dostat k tomu hnízdu se potřebujeme dostat. Zas blbá hadánka. Zas. Víte, co je prdel? Že už ta kláda tu není. A najednou... Ulala. Já ani sám nevím, co robím, ty vole, popravdě, protože... Řekněte mi, jestli tohle je normální. Oj, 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 oj. Joj, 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 joj. A jsme v tým hnízdu. OK. Teď uděláme krásný ten obraz.
Gotowo. It's coming back for me. Co to bylo? I'm still here. To byl nějaký havran, či co? Are you too? Where are we? I remember. It didn't end well in the wilds. It never does. You think you can overcome the darkness, make sense of it, and once relief settles in, strike silent now, throwing you helplessly back into the maelstrom, drowning the mind in fear. Co to kurva do mě klove, ty vole? Deeper. To ten orel nebo co to je? Návrat? Přerostlý? In the darkness. Senua. And she remembered what he told her. Hear me. Reach out to me. Senua. Take my iron mirror. Look into it. For it is a window into the underworld. Within, you will see the face of the darkness that you fear. And if you focus, like I have taught you to, you will also see that as much as the darkness has you trapped within its veil, it too is trapped within yours. Focus! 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 I see you! I see you now! You let me to the wild! Boss fight! You trapped me there! Boss fight! Super, no? Ty pičo. To je kurva. Ajajajajaj. Dva, jo? Kurva! Zmrde! Skurveny! Ty zmrde jeden pojebany. Aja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 j. Kurva, zvedej se, neumíraj. Čubino. Ohohoho. Hop, ty zmrde. Ty kurva. Ty pičo, to není možné. Jo, teď mě zabil. Kurva. Aj! Kurva. Kurva. Zas další zmrt. Kvoša, no.
Zase dva. Oj! Ty kurvo jedna! A ten poslední, no. Jo, tak. Co je kurva? Ty kurva jedna pomrdaná. O. Kurva! Ty vole, ty jsi taky zmrt! Pojebane, skurvene! Kurva. Te kurva. Kurva. Ty zmrde pojebane. On ví, že když já ho strefím, tak je mrtvý. Vole, kde on chcípne, ty vole? Teď už jdu pro mě tím je dva, jo?
Tak pojď zmrde, poslední. Makruješ. A ty pitel hoven! Zmrde, skurvený! O, oni jsou dva proti mě, jo? Ty pičo, oni jsou tři! Kurva! Co si děláš, piču se mě? Oni jsou tři? Zafli to bude čtyři, ne, kurva? Kurva. Aj. Ten je už skoro dole. Je další. To je píča. Ty zmrde pojebany. Já jsem z toho blbej normálně, ty vole, z té hry. Ty píčo. Ty vole, jak on má chcípnout, ty vole. Já s ním tady bojuju už jak dlouho.
your worlds, did I? It was an illusion. But not this time! Yes! Yes! Kurwa! The mark of murder. One of the keys to the gate to Helheim. Hold it in your mind's eye. With every battle, the darkness grows stronger. Every victory, bringing her closer to defeat. Unfair, isn't it? In those dark winter nights in the wilds, there were times when she considered letting go. If it weren't for Druth, a chance encounter in the wilds, she would not have heard his stories of the Northmen. And she would not have this chance to find Dillian's soul. I'm coming. Trofej. No nic, čede. Já končím už. Pro dnešek končím. Už teď jsem už jsem teď vlastně překročil svůj limit. Kurva, zase budu dojebane v robotě. Musím jít spát. Takže mějte se hezky. Jsem rád, že jste tady byli. Doufám, že jsem vás bavil, i když jsem hodně, hodně bloudil. Bloudil, zjišťoval. Trvalo mi to, než jsem našel ty symboly a různě cestu a teda. Ale o to jde tady v téhle hře prostě hledat věci, nerovat se u toho, jak? Což, no, čede, já budu končit, tak, když tak, čede, v pátek pošíte, pokud nebudu dojebany. Takže, čus, aveja, Lucifer, aveja.